Tak, tady si musíme okamžitě stáhnout. Kde je ta jejich flotila velká? Tady, docela blízko. Bychom mohli porazit. Bude to teda ochlup. Musíme ji porazit při obraně nějakého dirijského systému. Ne při útoku na nějaký ten mekonaskej systém, to bohužel se nezdaří. Tady můžeme něco postavit. Já tady potřebuji ty minerály, takže soukromé těžařské konzorcium. Smím ti poslat jedno také krátké video ze Stellarisu. Pošli klidně. Pošli klidně. Tak, Infer tady bude pokračovat v osvobozování systémů a soustav. Tady ho čeká bitva 8,5 tisíc a vabiánská flotila. Koukám, že... Jo, to je zedarianská denominace. Kde jsou ti? What the fuck? Dirijové zajeli až do Hánskýho... Na Hánské území. Hánové se nikdy ve válce jako v podstatě... neangažovali, respektive poslali flotily, ale nikdy se válka nedostala až na jejich území. Tady ta naše loď. To může možná asi vy to, co? Tady zanechal, kdo to tady zanechal? LG nebo Apophis? Můžeme přidám akorát žere. Kolik žere? Upkeep 0,85. Yes. Možná to můžeme udělat s vícero loděma asi. Ne, dobrý. Necháme tam být zatím takhle. Jo, máš pravdu, Infere. Jsem to chtěl udělat, pak jsem na to... nemáme claimnutej kosk, nemáme claimnutej. Tak, výborně, děkuji za připomenutí. 240, což je skoro veškerý influence. Tak, a... 196. Výborně, Dirijové konečně teda dobývají, tak to je zase na druhou stranu chválihodné od nich, že se tam tak... angažujou, to je paráda. Jak to teda vypadá? No a teď jsou relativně... Kde jste? Jo, teď se relativně drží při sobě, ale už taky nemají spoustu lodí. Není tam žádný výrazný jako extra rozdíl rychlostní. Nechápu, proč najednou byl tak propastný rozdíl mezi nima. Ja, dobrý, construction complete, Riak. Bitevní loď na Riaku, nová bitevní loď. 3300 síla? Wow. Construction complete. Vessels upgraded. Jenže oni zajeli sem a já potřebuji tu drizdovou flotilu vedle, díky. Jajks, se zase vrací, jo. To vydržíme bez upgradeu. Vy zajeď, co to je? 4000. Infere, znič to, děkuji. Jak jsi na tom s loděma? Bez štítů. To snad doplníte, přesuňte energii do štítů z nepotřebných systémů. Děkuji. Pro tebe uvidíme. Podívej se na video Every Stellaris Run in a Nutshell. To jsem myslím, že viděl kdysi. Mám okej pocit, že jsem to viděl. Ale jo, podívám se, díky. Můžeme upgradeovat? Nemůžeme upgradeovat. Okay. Kde jsme? Tady jsme. Jo, oni nám šli naproti, ty jsou hodný. Já úplně se tam nechci zbytečně moc zajíždět k ním, protože to mi stejně k ničemu nebude.
OK. Co tady zkoušíš? Nebude mi to k ničemu, když tam budeme s nima bojovat někde. A výborně, skvělá práce uši. Žádná nová technologie, pouze bodíky. A myslím, že tu máme tady nic, tady máme. Tak, s váma, tady ty flotily, jak jsou na tom? Počkej, tady jsem stavěl. A kam skončí, kde skončily ty lodi? Jo, tady jsou, oni jsou součástí, výborně. 1600 Aloyze. Postavíme další něco. Postavíme další Igbu. Další bitevní loď. Kdo má teď Zedy? Tady Zedia. Old Pepik. Old Pepik vládne Zedy. A máme nedostatek lidí na Zedy. Celkově máme nějak... Musíme zrušit ten... Minus 23? Proč? Kvůli válce? Jo, ono tam je 99 populací. Holy shit. Biham je přelidněnej. Tohle nám zvedne amenities. Tohle nám zvedne amenities, jeden krystal. To máme. Minerály máme, hele, jsme v plusu s minerálama. Cool, jsem se dlouho nekoukal na planety totiž. 84 populací. Potřebujeme novou planetu, no. Trošku to přesídlit. No, přesídlit. Ty lidi mají kde bydlet. Ty lidi mají co dělat. Ale tady je problém v amenities, že nemají. To je problém. V ničem jiným problém není. Že jakoby stěhovat, není potřeba je stěhovat. Vládnu Zedy tvrdou rukou, všichni raději mizí. To ne, oni tam jsou. Je nemoc pracovních míst. 2600, kde je ta jeho flotila, kamž? Možná se zalekl. Vidíte ho někdo? To byla trojhvězdičková flotila a já tu flotilu tady nikde nevidím. 1600, 26, 2, 500. Tady jsou taky dvou. Ha. Flotila zmizela. Nevyměníš pozice. Tak Inferovi dojede posila. Jako my tu válku můžeme urychlit s Avabiánama a dobít tady ještě pár pozic, ty stanice a takovýhle věci. To vlastně v podstatě urychlí tu válku, to je fakt, to bychom mohli. Nebo počká, no, vzhledem k tomu, že oni si ne... Co tady dělají? Zase Avabiáni tady něco zkoušej. Co tady dělají ty Diriové? Uh,
Dridové chtějí planetu New Celestaris. A New Celestaris je... Aha. Jo, počkej, to bude v tom Unabinu, že jo? To byla ta soustava. Jo, jo. A mi to rovnou může... Aha. Já nevím. Jak najdu planetu? Jak najdu planetu rychle takhle? Nevím, prdíme na to. New Celestaris. Dobytí planet, když je nás tolik? My budeme mít planetu, tady máme jednu planetu. A tady terraformujeme druhou planetu. A až skončí válka, tak tady budeme mít třetí planetu. Tady budeme mít třetí planetu, protože to s nima vyobchoduju. A laskavě mi to dají. Takže planety jsou. Fevariánský komisariát. Jo, počkej, to bylo tohle. Aha, já myslím, že to byla frakce. Já myslím, že to byla frakce od nás, aby to byla jako... Aha, ok. Dobrá. Minus dva amenities, to je blbé. Housing, blbé. Takže to je jasný, co tady uděláme. Kde máme ten komplex? Precinct, ne, luxury residences. Jups, díky. Mě zajímá, kam zmizela ta flotila. Prohráváme naši válku. Ne, proč? Neprohráváme, naši válku vedeme. Máme pouze to, čím nižší číslo, tím lepší. Jo, to je vyčerpání válkou. To znamená, my jsme méně vyčerpání než obránci, což jsou oni. Jo, oni tam jsou ještě Evandary. Jo, ono to možná vyhledalo, počkej, jasně, protože oni si claimovali něco u Evandary, to si děláš srandu, ne? Ta umělá inteligence je tady úplně vypatlaná, oni si naklejmovali Diri, takže já to nikdy neuzavřu tu válku, já ji nikdy neuzavřu, protože ty idioti si naklejmovali planetu tady. Jako, jo, dobře, teoreticky to můžou dobít. Tady mají. Že by to byla tahle flotila, jak zmizela. Protože tady měli soustavu s červí dírou, tak by to mohli projet sem, ale oni si claimujou tak nesmyslný cíle. Bože. Stačí dát status quo? Jo? To mi, počkej, to vlastně, jo, okej, to přiřadí tohle. To přiřadí vlastně to, co mám naklejmováno, že jo? OK, v tom jsem měl vždycky bordel. Je to ono? Upadach. Je to ono, OK, tak to jsem debil. Tak to jsem debil. Jo, tak to jo. Cool. Tak to díky. V tom jsem měl vždycky bordel v těch mírech tam. Jo, super, super, díky, díky, díky. Výborně, vy si tam dělejte, co chcete, nevím, co tady chcete dělat. 19 stanic, to je paráda. Co budu dělat s 19 stanicema? Yes.
Ještě dvě. Ještě dvě. Ještě tři. Jednu potřebu postavit tady. Co je tohle? Je tam planeta? To víš, že tady je planeta, fuck. Tady není planeta, ne? Tady je planeta. Tady není planeta, ok. Tohle zbouráme. Zbouráme tohle. Jak si zvýšíš počet možných stanic a vědou... Vědou. Teď už jenom vědou. Jde to i... No. Nejenom vědou technicky, můžu to zvýšit. Máme volný perk ještě. Ale to čekáme, až budeme mít inženýrství nějaký. To mega engineering, až se nám odemkne, ale... Tady myslím, že je nějaký dominace, ne. Takový docela jako blbej perk v podstatě. Tohle, Starbase Capacity plus 5 je všechno. Jako nic moc perk, jo, ale přidá to 5, no. Ale to... No, nevím. Takže, mohl bych takhle, ale asi nechci. Zrušíme ještě tuhle stanici. Chetrus? Chetrus ne, je to spíš Heaven's Gate. Chetrus, tam se dělají lodě a tam jsou dva Anchorage. Tady jenom jedno. Co je tohle? A tam je Black Hole. Heaven's Gate je důležitá zase na druhou stranu. A i když už je to tak daleko, že asi ne, ale... Co tady dal za stanice? Tohle je furt důležitý. Tahle je důležitá, tahle je u planety. Ten Orkam funk můžeme zbourat teoreticky. What the fuck? OK. Nechci vnitřní rušit. Budeme se přestavit tohle celý. Jesus. Tohle zrušíme. Tohle zbouráme všechno. To zní jak dobrý plán, co takhle hodně lehkých mladých zidariánek a nějaký ten alkohol a velký dort. A nemusíš to ale jenom omezovat na zidariánky, co takhle nějaké dirinky. Nebo avabianky. Nebo co bys jel? Evandariánky, fevariánky, fjasivlinky, hánky. Igariánky? Třeba raketky. Svítějí v noci ještě. No, Sir Gok.
Damium bys zrušil. Damium ale je s planetou. Nechci rušit tam, kde planeta. Máme teda 15, 14, cool. 14 je fajn. Tady jednu postavíme, takže budeme zase 15. Což budeme Evandary, Broder. A už se hádají, skončila válka, prohráli válku a už se mezi sebou hádají Evandary a Han. Paráda, paráda, paráda. A tady to upgradeneme, díky. Já preferuji z Radianky, protože nejsem jako jedle, že si udělám dítě s kýmkoliv. Kolik máme postih za sprawl? Ha! OK, ten postih je furt jenom 50%. I když jsem nabil takovouhle obrovskou... Tak to ten postih megakorporace za sprawl je fakt o ničem, ale víceméně teda. To absolutně není taková hrůza, jaký jsem se bál. Hehehe, tohle jsem chtěl. To je prase ten Avabian. To je neskutečný. To je neskutečný. Necháme místo. Minus 158, minus 118. Wow. Minus 2 volatile modes. Minerály dojdou za 10 měsíců. Jídlo dojde za 24 měsíců. Maconia zrušit a postavit to tam na beta cely. Maconia je myslím, že docela velká. Nemá platformy, ale... Jako Maconia je na zrušení, no, v podstatě. Ale víš co, je to taková ta dvojitá ochrana před vstupem do našich... No, do našich, vlastně už je to naše. Pff. OK. No. To pak zrušíme. Tak, a teďka máme tady... Kdo to je? Kde seš? Tady seš. Zpět. Infere. Můžeš doskoumat ještě tohle? Doskoumej to, nebo to zkoumáš už. Co se děje tady? Tady se ztratila 35 tisícová flotila a nevíme absolutně kde. Máme dvě nové planety, což je něco super. Protože mi to teďka bude, teď mi to žere úplně neskutečný věcí. Máme spousta nových populací. Oni tam mají spousta polovičních kvesiboranů. To jsou avabianský planety. A než je tam žádný Avabian. Na žádný z té planety než je žádný Avabian. Je to tím, že jsme to dobili a oni se vystěhovali, nebo... Nebo jak to je? A přitom Hánové tam zůstali. Evandariani tam zůstali. No, tady nechápu ty nové mechaniky některý. Z toho megakorpu. A... Jo. No, já bych potřeboval upgradeovat ty flotily, sakra. A to asi není tak zásadní. Nic jsme... Zatím jsme nic úplně... To je tady, vy se spojíte. Zásadního nevyzkoumali. Cool, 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 stanici hodně, paráda. Jo, a já potřebuji konstrukční lodě, ale to budeme mít za chvilku. Co jsi přišel posledních 5 minut? Special project complete, jo, to bylo tohle. Nic zásadního. Martin ti tady vyhrožuje zbraní, nějakou či co. Jestli to je v rámci hry, tak OK, jestli to je mimo hru, tak s tím přestaň, děkuju.
Tak. Stanice bych potřeboval upgradeovat, no to není absolutně materiál, ani čas, či co. Je krása. Flotily neupgradeujeme, protože nemáme kam poslat. Amazony, jo, na Amazony je pěkný prd, ty krásu. OK. Je trošku blbost, ale v pořádku. By nemělo být možný opravovat lodě na Starbase, když tam není loděnice. Ale když to tam tak mají, tak proč ne? Já se nebráním. Já se tomu nebráním. 44 vteřin. Jep, tady je místo. To je krásný. Ale máme nový distrikty. Počkej, kolik to má distriktů? 72 amenities. Ah. Páčete, nebudu dlouho, někdo chce jít ven. Já vím, já budu končit už. Děkuju. Díky. Všechno to schod, děkuju. Ano. Proč tady má tolik komplexů? 74 populace. Vše budeme potřebovat, tak to je v pohodě. On tady nejsou distrikty vůbec žádný. Pamumli. OK. Co tady je dál? Food processing plant. Kurňa. My pěkně zavařili ty planety. To mi pěkně zavařilo tyhle planety teda, to mi byl čert dlužen. Tady postavíme další na mouty asi evidentně. Kde to je? Tady. Jo, a jsme bez minerálů opět. Panáda. Takže market. Market, market, ale máme 300 energy kreditů, to je fajn. Kdo to měl ty minerály? Kdo z těch našich měl ty minerály? Igeriáni? Igeriáni, myslím, že měli něco, ne? Of trade deal, resources, minerály. Jo, ty. Ale energy kredity moc nechtěli, co? Tak jim dáme 2000 energy kreditů a consumer goods a dáme jim 1000. Jo, oni nechtějí. Oh, shit. To je blbé. To je blbé. Oh, fuck. No, tak to vezmeme za energy, no. To je drahý jako prase, to ne. To vezmeme na trhu. Jde to levnějc. Řekněme, že jo, protože už se mi nechce koukat, kolik to stojí. Ach jo. A... Tady mají minerály. Nadar, jutý. No jo. Nadar. Vítej. Vítej tady. No. Jo, pojď. Tak, pojď, ty prcku. No jasně, zamotej se. Zamotej se, děkuji. Tak, na stůl, jdeš na stůl. Ne, jdeš. Co bude? Hele, usaď se. Jasně, to víš, že jo. No. Hele, neprskej do mikrofonu. Tak. Diri by mohli mít nějaký minerály teoreticky. Jo, nemají 1700, to jim brát nebudu. No, to jim brát nebudu. My budeme muset... Co chceš? No, mamka šla pryč, no. Mamka šla makat. Někdo nás živit musí. Jak jsou na tom? Ty krásu, ty zase dobili komplet celý dirijský území. Okay. Co tady? Dobrá.
Tady to asi víc nevymyslíme. Respektive... něco bychom ještě mohli vyrobit. To je fakt, něco bychom mohli vyrobit. Co tady máme? Destroyery, dvě battleshipy nový. Destroyery, korvety, tak dáme ještě destroyery a nějaký korvety. Dva destroyery. Stejně navíc. Křižník. Přišli jsme o křižník, že jo, nějaký. Máme křižník. A tři korvety. Boom, boom, boom. Tak, stavte. Díky, opraveno, paráda. Co okolí hub? Kouknu se, válečný poradce právě přišel. Pokud nedáš Kubošmekal místo na Zedy, spáchám na ní kamikaze s celou flotilou. OK. Pokud jenom pomyslíš na něco takového, tak tě vypustíme do černé díry z přetlakové komory. Ano, jsme v minusu, vím o tom. Počkej, no jasně, upgradeovat se nedá, ale opravovat se dá kdekoliv. Tak, jako. LMS nejsilnější flotilu má Infer, 20 000. Krása. Gratulace. Kubašmekal bude vládnout na Vildoru. Pepikova vláda je silná, neotřesitelná na Zedy. Za jeho vlády Zedy je vzkvétá a prosperuje. Tak, už jsou dostavený tady tyhle ty nesmysly. Výborně. Construction ship. Děkuji. Jednou taky zemře. To teda. Každý jednou zemře. Možná teda. U Zedarianů nikdy nikdo neví, jestli se bude umírat nebo ne. Naposledy zemřel... Kdo to zemřel? Jedle zemřel, že jo? Myslím, že... Jo, mám takový pocit, že... 500? Fuck. Naposledy to byl jedle. Co výzkum? Výzkum, zkoumáme 9 měsíců, 8 měsíců a 89 měsíců. Ono to moc dlouho neběželo, protože jsme tady zkoumali a... Vzhledem tomu, že bych potřeboval tady udělat... OK, takže máme dvě věci. Tři věci. Za prvé, budeme končit. Za druhé, uděláme šraut. Za třetí, dlouho jsme neudělali relikviář. A za čtvrtý, podíváme se, kolik je nám věd. Věk. Jaký máme věk, kolik nám je let. Tak, to jsem chtěl. Věk a let jsem dal dohromady a je to byl z toho věd. Takže šraut. OK. The Shroud. Hele, kam lezeš? Ty jsi horolezec úplnej, běž dolů. Joudo. No, mamka šla pryč, no. Madness. Jo, takže nic se nestalo. OK, naši telepatí zešíleli. Paráda, klasika, co je novýho. Acer se s tím maže nějak? Acer se s tím maže, to je pravda, co? A ono to moc dlouho neběželo. Že furt se něco děje. Teďka, hlavně tady je fast... Tady je. Už jsme ji našli, flotila nalezena. Výborně, tak to je paráda, je daleko. Nepůjdeme ven, no, neboj. Flotila nalezena, tak to je krása. Co jsem se chtěl podívat? Relikviář, OK. Kdo to byl? Kontakty? Kteří to byli? A to jsou artisani? Ne, to byli ti... Tihle. Ne? Kurňa, kteří to jsou? Benevolent Interventionists. tak to je dobrý název. Tak jo. Xurakorp? To jsou všude obchodníci.
a prolínout hořící galaxii, jo. Já teďka hledám, kteří z nich jsou ti... Karavana to byla, že jo? No jasně, okej. Kolik máme těch? Proč 6194 mincí? Proč je Caravan Coins, Water Caravan Coins, Check Caravan's Account, 1300, 8000 mincí, jasně, Open Relikviář. Měli jsme tam už něco zajímavého? Já myslím, že ne, co? Buy Relikviary, Military Rations, all markings on the packaging of war, no, the guns of the... POK! Potravinová krize zažehnána. Potravinová krize zažehnána. 16 000 jídla. Máme to kam dát? Nemáme. Sklady jsou plné. Sklady přetékají jídlem. Sklady přetékají jídlem. 2600 energy kreditů za 16 000 jídla. Ještě si zahrajeme automaty. Tisíc energy kreditů! Dneska je už šťastný den. Dobrá, tak to je krásný. Ukončíme komunikaci, tak to vyšlo. To je paráda. A co se našich věků, našich vůdců a jejich let týče, tak vyjedeme se vším nahoru. Nejstarší generál Smila, 183 let. 183 let má také Drist, 182 let má Lancaster. 177 má Apophis. Mimochodem gratuluji Pepikovi, stovka. Pepik má stovku, gratulace. Akorát ty jsi asi z nějaký ještě původní gardy, protože ty máš, nebo já nevím, protože tobě to píše, že 150, věk je pod 150, tak nemáš žádnou šanci jakoby na úmrtí či co, a tady ostatní mají 190, tak nevím proč. 175? Nevím. 124 let, 164, Kuba Šmejkal mladší, 124, Lord Fanger, a jak jsou to mladíci pod stovkou? To jsou mláďata, tohle zatím ještě tady Acer a Uši a kdo tady je dál? Infer, druhý, nebo Christian. Jsou teenageři. To jsou teenageři. Tak, no, a my máme co dělat. Jak vypadá válka? Hele, ale my válku vyhráváme, ty kráso. Mimochodem, my válku vyhráváme. Na Rodanu byla ta velká bitva, že jo? Ne, to byla jiná bitva, okej. Kde byla ta obrovská bitva? To bylo asi tohle, že jo? Rodoman, to bylo ono asi. A to jsou armies. To jsou pozemní bitvy. Subra to byla? Subra. To proběhlo tolik bitev od té doby? To je blbost. No fakt, že jo? Ne, 5 lodí, 3 lodě, 1 loď. Jo, to je všechno součástí, akorát je to rozdělený na několik konf... What the fuck, proč se tak blbě? Počkejte, nějak divný, 38 lodí. To je nějaký divný tady. No ale mají 80, mají 72 exhaustion a my máme pouze 26, takže to je krása, takže vedeme. Vedeme, takže možná donutíme se vzdát. I když mají zabráno mnohem více. Uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, koho tam bude moci přesunout? No nikoho asi.
Infer zůstane zde. Možná mu odebereme nějaký lodi a přeskočíme tam s nima. Uvidíme. Drist zatím zůstává na Ryaku. Tady už je to dostavěný. Krása. Děkuji. Skočte mi semhle. Díky. Tak, to jenom to zadáme. To je 8 tisíc. Tady máme nějakých kolik? 30 tisíc, takže máme dohromady 38 tisíc. Tak bychom to teoreticky mohli dát. Ještě by to chtělo nějaký lodi, ale asi. No. A jo, příště rozkoumáme další ty, další technologie. 7 měsíců do povznesení. Budeme mít další perk. Potřebuji engineering, ale... jenom perk. Uvidíme, jak to půjde. Jo. A to fakt konzoli nechci. Jo, save game. Všechno pro dnešek. Save game. Agree. Yep. Díky.